dalšího videa. Pardon za ty zvuky za mnou. Ale než video začne, tak vám chci ještě něco říct. Pokud jste tady nový, dejte odběr a like a můžeme začínat. Takže koukejte, co jsem si nového koupil za 5 miliard. Wow. Hustý, co? Tak pojďme tam. Já už se mega hodně těším. Tak. A když tak tohle bude nová série Minecraft módy milionář. A v druhém díle vám budu ukazovat zase novou vilu, tak jako neříkejte, hej, a proč tam nemáš ten starý palác, ten byl o mnohem hezčí, jo, takže jenom chci, ať se nám to tak rozšiřuje a potom se to spojí, jak kdyby. Co je tady? Já jsem to ještě neviděl, jo, já jsem jenom šel tam po té cestičce, jinak jsem to ani neviděl, takže nevím, co o tom mám očekávat. Jo, toho musíte uznat, že je pěkná. Tak, pardon, za ty hlasy v pozadí. Můj brácha má totiž hodinu. Wow. Tohle je hustý. Vládnu. Já nevím, co na to říct. To je hustý prostě. Já už vím, tady bude moje vládnoucí věž. Tady budu já vládnout spíš. Tady je moje... Tady je asi můj baráček. Minutku, počkejte, já jenom něco nastavím. A tady nemáme žádné zombíky, ani tak. Tady budeme jí spíše moje ložnice. Kde je moje ložnice? Tohle. Jo, já už vím, to bude někde v hornějším patře. Tady. Jak říkám, já jsem tady fakt ještě nebyl, takže nevím, kde je moje ložnice ani tak. Pardon, že tady moc nevidíte.
Jak vidíte, lidi, už tady sedím. Je hustý křeslo, že jo? Co bych to byl? Kdybychom se nepodíval, co tady zatím. Vy mě znáte, že vždycky musím všechno rozbít, ať se dozvím, co se zatím skrývá. Já už to tady asi takhle nechám, to je hezké. Hej, ale uvědomte si to, že já mám svůj palác až nad mrakama. Vidíte, já takhle procházím mrakama. A to je strašně hustý. Ještě, že mě zastavila turbulencie. Jak víte, já jsem byl parkourista. Když jsem natáčel parkour videa z Minecraftu, takže jak víte, já už jsem v parkouru dobrý. Ale někteří, kdo mě už dlouho nesledujete, když jste mě třeba začali sledovat, tak víte, že tak to nevíte, že jsem když natáčel parkour videa, já už jsem je smazal a jinak to jsem fakt jak dřisat. Takže vidíte, že si tady fakt úplně tak na klid skáču. Vidíte? Protože já se chci dostat tam doteď. Protože to... Vidíte, že já každý svůj musím porozbít, ať se někam parkourově dostanu. Hej lidi. No. Ještě, že mám ten kreativ, jinak už dávno stačil dolů. Pardon, že to používám, ale já fakt chci, ať se někam dostaneme. Koukejte, tam je moje věž. Ale co mě teda zajímalo, tak je tady tohle, co se skrývá právě, že tady. Jo, tady už jsme vlastně byli, jo. Ej, taky vám přijde, že je to mega vysoké. Je nuda, učitelka, obluda, kon, ostuda, zkrátka hrůza, vůbec nic nechápu. Tak chlástám, dávím. Obluda. Hej, koukejte, jak je to vysoké. Vidí? Taky vás napadlo to, co mě? Koukejte. Já vyletím tady úplně nahoru. A koukejte, bum. A vezmu si... Vy víte, co chci udělat, že jo? Vy to víte, že jo? Tak a koukejte. Ne, proč mi?
Ale dívejte, co jsem chtěl udělat, že jo? Tak vás napadá, co mě? Koukejte. Já vyjdu až úplně nahoru těchto schodů. Že je to hustý. Já jdu do nejvyššího bodu téhle věže a vy už víte, co chci udělat. Vy už to víte. Tak já si myslím, že už to bude všechno a čau.